stavíme tady domeček z karet. Nebo spíš z kamionu. To bylo vyskočil ven! Viděl jsi to? Vždycky on tam leze zpátky? Ne, on jde po tobě? Ty vole. Jo jo. Takový fist fight, ty vole. Už do fisti, vole. Dobře. Help me. Jak moc ještě? Ještě do 90, no tak ještě. Ještě. Boží, ještě furt nám chybí kurva půlka. Ještě kousíček, ale to už asi převrátí, no zkus to. Ještě kousíček. Stojí! Stojí! Neopírá se! Kohy, pojď ven! Už to už jde. Ty piče. Už ne. Padá. Chyťo. Škoda. Dobrá. Dáme ale dívej. Ne, ty vole. Je sanitka přijela. Zbytečně. Počkej, tamhle jede. Potřebuji... Kámo, ale ty se kroutíš blbě, uhni. Tadyhle ten. Zapni mi si. Ok, jdu tam hodit supplies. Tadyhle čerstvák. A je tam další. Kohy, pojď sem rychle. Teď nemůžu teď, hoši máme plno. Už jdu ven. Pozdě. Dobře, tak jdu znovu dovnitř a dávám prodej. No, tak vydrž, pojď sem, já chci jenom, abys něco viděl totiž. Hej. To by se to mohlo líbit. Dobře. Jenom mě musíš trošku chvilku sledovat, no, já nevím, s kterým se to povede zas. Mhm. Paragliding, jo, myslíš? Jo. Hey, LKT here. Jo. A tam on vystoupil hned, čurák, vole. Počkej, on ti chce pomoct z toho. Už ti nepomůže, dobře. Dobře, tamhle je další. Ten kokot, co vyběhl, tak tě chtěl... Normálně jo, tě chtěl, víš co. A potřebuji další kamion, ty vole. Oni nechtějí dělat teď žádný. Zkusíme tohle, pojď. Ale. Jo, tenhle bude. Jo, už mě tam jde kamion. Jo. Třeba chytit rovně. A čum na něj. Jo. 3, no tak pojď. 2, 1. Padá bacha. Dobře, tam je šupak zmatený v tom. Ale tak, kurva. To je čurák. No a teď z toho vyskočí, vole. Tak nic, nepovedlo se. Ale ten první byl dobrý, co, JJ? Ten byl boží, no. Protože já jak ho držel ve vzduchu, tak se nasral a vyskočil z toho. Jo! Jo, jsi to? Jo, JJ, pojď sem. Vylez z toho. Ty mi rozbíjí auto. Ne, nerozbiju ti auto. Vylez z auta a pojď sem, přede mě. Kohy, ty se postav, abys viděl, co se dělo. Vlez si do radlice. Au! Tohle jsme dělali celé odpoledne. Skoro. No. Papi, zvedeš mi trošku ten osobák, ten zadek? Jakoby víc naklonil.
ten co leží na střeše. Ale tak ať vlastně jakoby stojíš, kurva. Ty mrzáko ze strany, já tě piču. Tak ať stojím. Kurva jedna. Ještě tě přejela to. Tak ať stojím. Jakoby v lajně s ním, zezadu. Kdyby ho zvedneš, jakoby ať je trochu nad, ten zadek nad tebou, já se rozjedu. A skočím to. Je takhle. JJ, pojď se podívat, to musíš vidět. Jo, takhle, to je ono. JJ, honem, kde seš? JJ Maximum poměrlo fízlové, vole. Jedu. Jeď, jeď, jeď. Aha, tak ne. Počkej, počkej, počkej. Otočím to, zkusím to ještě jednou. Drž se trlo, ať se přizdvihneš. Nevím, jestli nespát. Kurva, kurva, kurva. Zasrná auta, ty vole. Teď to schodí. Tak se ženem něco lepšího, něco, co máš pičatej předek třeba si. Počkej, počkej, počkej. Zavám Lestrovi. Ne, tohle půjde, sešlo, tak to půjde. To je něco se špičatým předkem určitě. What do you need exactly? I take it this isn't purely a social call. Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem. Tak zapneš tu misi nebo ne? Počkej, chceme tady něco skočit. Kde je papi s tím bulldozerem? Ale dělá event. Nedělá event. Chystá auto. No, u toho dělá event. Teď si tady neděli. Já jsem přejel zase nějakého typka. Chudák. Já, oni taky ně, ty vole. Prodávají zásoby. Porci. Padlo, viď? Mhm. Ty nemáš moc ten... ostrý předek. Dobře ty! Hej, ten čurák, kdyby mi tam nevěl, tak se to kurva nestane. A co čumíš z mrde? Víš, s čím to půjde? S tímhle to půjde. Ne, kam to přišlo? Tady. Já doufám, že to ještě chvíli vydrží a že to nikdo nesmahne. Co, jaké auto? Motorka. Jo, takhle. Jo, chápu, chápu. Počkej, já se postavím tak, abych to viděl. Já si dám telefon, můžu to nafotit. Psychopočka si dám pryč břížku. A ve správný moment to snad zmáčknu. Pojď, pojď tygře. Počkej, já si to dám. Já jsem se netrefil, ty vole. To je dobře, bo se to posralo. Takže delete. Já se musím trošku natočit, jinak ty vole. Můžeš pobyt. Mám ve vzduchu jednu, ještě jednu zkusina. Trošku dál tě chytnu. A pak půjdem prodat. JJ, sleduješ to? No, taky jsem udělal jednu fotku. Okay. Můžeš pobyt. Jsem ready. Jo, a tak ta je. Mě by zajímalo, jak jsi dal 2000 damage, JJ. Tak, počkej. Ne, taky, já tady celou dobu jenom stojím. No právě. Hovaďák. Na to uložím ty fotky. Ty vole, jsem hodně další fotku. Jak se to ukládá, kam se to dává?
To jsem se včera ptal taky a nešlo mi to. A já jsem vlastně chtěl, že to udělám. Pak už ti to šlo přece. No, musíš jít escape, galerii, klikneš na... Jo.